your boy PUFFLICK from Czech Republic. Toto je Hot 16 Challenge. Díky za nominaci Tennis Club. Tak jdem na to. To nejsem ani rapper. Shit. YouTube, IG, TikTok, Balenciaga, wristwatch, bílej beamer, měním pruhy, cítím se jak Rick Ross. Prej Hot 16 Challenge, radši udělám to hned, píšu, co mě napadne, nenávidím svět. Soused kramě, že prej tohle není rap, aha, tak to pardon, já se si splet. Voláme Lozen, že prej PUFFLICK, where you at? Už jsem měl být v LA, ale zrušili mi let. Kašlu na bílej dům, Donald Trump, tak nech mě bejt. Ať udělám cokoliv, tak stejně přijde hate, huh? OK, takže dál nominuju Stilly Music, Arthur Oceanwood, and the last nomination goes to Stephen Cannon. Let's go.